Pardubická služebna gestapa začala svou činnost se vznikem protektorátu 16. března 1939 a až do konce téhož roku podléhala úřadovně v Hradci Králové. V jejím čele se během více než pětileté existence vystřídali celkem čtyři vedoucí kriminální komisaři. Dr. Konstantin Kanaris od března do června 1939, Albert Hartke 1939, Gerhard Klages 1939 až 43. a Johann Fritsch, 1943 až 45. Vedoucím pardubické služebny byl ke konci roku 1939 jmenován Gerhard Klages. Člověk do značné míry dobrodružné povahy. Narodil se 26. června 1902 v Braunschweigu jako syn výpravčího. Školní vzdělání měl na úrovni základní školy. V roce 1918 se dobrovolně přihlásil k pomocné službě a byl nasazen ve Švédsku. V říjnu 1918 vstoupil jako dobrovolník do válečného loďstva a zde byl činný až do roku 1920. Mezi lety 21 až 25 byl zaměstnán u automobilové firmy v Braunschweigu jako obchodní zástupce. V této době, přesněji roku 1922, vstoupil do NSDAP a následující rok do SA. Poté, co byla činnost automobilky ukončena, získal práci na parníku firmy Hamburg America Linie. Jako námořník tak navštívil oba americké kontinenty, východní Asii a plavil se i v Pacifiku. Od roku 1931 bylo opět bez zaměstnání a tak si našel cestu k pomocné policii Hilfs Na doporučení svého nadřízeného byl v dubnu 1934 přijat k SS v hodnosti Untersturmführer. V roce 1937 se dopustil přečinu proti řádu SS, který se táhl jako černá skvrna v jeho záznamech. Nepožádal Himmlera o povolení ke snědku a přesto se oženil. Až dodatečně s Dudkou Himmler snědek povolil. Dalšího povýšení se dočkal až k 1. září 1940 a sice do hodnosti Obersturmführera. Dva roky poté, tedy 1. září 1942, se stal Hauptsturmführerem. Není tedy pravdou, že by byl povýšen na základě svého přičinění na likvidaci pardovického odboje a ležáků. Postup členů tajné policie, a to především vyšších šarží, byl téměř automatický, podle odsloužených let. V případě hrubého zanedbání pracovních povinností by bylo jeho povýšení zastaveno, ale takové fiasko u Kláge se nehrozilo. Své poslední povýšení na Sturmbannführera a kriminálního radu měl získat k 9. listopadu 1944. Dostal ho o něco dříve, a to již 15. října, k dachtu svého úmrtí v budapeštských ulicích. Klágesovo působení v hlavním městě Maďarska je zajímavou kapitolou válečných dějin Třetí říše. Heinrich Himmler totiž pověřil Gerharda Klágese a Adolfa Eichmana vyjednáváním separátního míru s Anglií a spojenými státy, které bylo samozřejmě neúspěšné. Druhou významnou osobností pardubické služebny byl zástupce velitele Walter Lene. Narodil se 19. března 1891 v Magdeburgu, po ukončení základního vzdělání studoval až do roku 1910 hudbu. Poté vstoupil do armády. Zde strávil první světovou válku v předních frontových liních. Od září 1919 získal uplatnění u pomocné policie v Hamburgu. Když to zaměstnání po roce mění a přechází do Hamburgu Altony, zde se manželům Mléneovým narodí syn Kurt. Roku 1923 se dostává ke kriminální policii, kde se zdrží až do roku 1933. Posléze byl přeřazen k cizinecké policii a od června 1936 byl činný u pohraniční policie ve Flensburgu. Členem NSDAP byl od června 1932. Do Pardubic přichází v prvních dnech okupace. Po celou dobu války je zástupcem vedoucích Pardubické služebny tajné policie. Po svém útěku a ukrývání je v roce 1950 vydán do Československa, ale bohužel v tak pokročilém stádiu tuberkulózy, že nemohl být ani řádně vyslechnut. Jmenovat můžeme i další zaměstnance pardubické služebny v době atentátu na Heydricha. Otto Šulce se narodil 4. září 1900 v Ilfeldu v Harcu. Vystudoval střední technickou školu a do NSDAP vstoupil 1. května 1935. Od 1. dubna 1939, kdy byl přeřazen z hamburského gestapa, stejně jako Krieger, do 13. května 1942 působil v pardubicích. Od 1. ledna 1940 se stal členem SS a získal hodnost Stormscharfíreda. Od 14. května 1942 již byl nasazen u Haralda Vízmana na úřadovně tajné státní policie v Kladně. Měl zde na starosti třetí oddělení záležitosti od boje a mimo jiné působil i v referátu SBF, sabotáže a výsadkáři. Z této pozice se účastnil vypálení lidic. Jeho nadřízený o něm v žádosti o povýšení na vrchního sekretáře gestapa napsal, že disponuje dobrým vojenským vystupováním a je politicky spolehlivý. Vzhledem k nedostatku kvalifikovaných sil na venkovské úřadovně byl v černu 1942 krátkodobě opět povolán do Pardubic. Walter Wilhelm Greger se narodil 24. června 1906 jako syn pekaře v Neuminsteru. Po ukončení základní školní docházky nastoupil do živnostenské školy v Líneburgu, kam se rodina krátce předtím přestěhovala. V roce 1925 nastoupil k policaj v Hamburku, kde složil potřebné zkoušky, prodělal výcvik a získal tak hodnost Cukvachtmajstra. K 1. dubnu 1935 nastoupil u hamburské kriminální policie. Zde kromě jiného úspěšně absolvoval inspektorské zkoušky. K 1. dubnu 1937 byl přeřazen k bezpečnostní policii v témže městě. Ve svém protokolu si rozhořčeně stěžuje, že i přes své schopnosti a složené zkoušky nebyl povýšen na kriminálního inspektora nebo kriminálního komisaře. A to údajně proto, že měl s vedoucím úřadovny značné rozmíšky. Po obsazení sudet konal pětiměsíční službu u gestapa v Liberci. Se vznikem protektorátu byl Walter Kreger vedoucím úřadovny v německém Havlíčkově Brodě a po jejím zániku na rozhraní let 1939-1940 nastoupil u gestapa v Pardubicích. Alois Aschenbrenner se narodil 20. října 1914 v Jihlavě. Byl prvním dítětem v rodině, po něm se narodil ještě sestra a tři bratři. Od října 1936 do října 1938 aktivně sloužil v československé armádě v Brně. V srpnu 1939 vstoupil do SS a od ledna 1940 byl přijat jako kriminální asistent u Gestapa v Pardubicích. Heinrich Aschenbrenner se narodil 4. prosince 1918, stejně jako jeho starší bratr Vihlavě. Po devítileté školní docházce se tři roky učil elektrotechnikem. Po půlročním zaměstnání u technických služeb Vihlavě byl kvůli nedostatku pracovních míst propuštěn, ale brzy našel místo u automobilky Tatra, kde složil řidičské zkoušky na nákladní automobil. V roce 1937 vstoupil do Československé armády a sloužil v Brně. Na podzim 1938 onemocnělo. Ovšem z armády byl propuštěn až v únoru 1939. Opět se stal nezaměstnaným. Po obsazení Rest Čechaj v březnu 1939 se dobrovolně přihlásil k SS. V květnu 1939 získal místo asistenta u tajné policie v Pardubicích. Od října 1940 se stal členem NSDAP a po složení odborných zkoušek byl 16. dubna 1941 povýšen na kriminálního asistenta. Fritz Schatzlmeier se narodil 7. února 1910 v Untermaismeran a od roku 1938 bydl v Innsbrucku. Od listopadu 1939 se přihlásil k SS a od 1. prosince 1940 nastoupil u gestapa v Pardubicích. Franz Ripper se narodil 18. ledna 1914 také v Po Poté, co vychodil měšťanku, pracoval u svých rodičů na statku. Na přelomu roku 1930 a 31 nastoupil do učení na odborné škole zemědělské. Pak se vrátil opětovně na statek rodičů, kde byl až do roku 1936. Právě v tento rok nastoupil do československé armády a byl propuštěn 28. října 1938. Od května 1939 byl přidělen ke gestapu v Pardubicích, kde byl v dubnu 1941 povýšen na kriminálního asistenta. Josef Kuchler se narodil 19. března 1915 v Dobré vodě. SS Scharfierer spadající pod SD Praha. Otec Ludvík Kuchler byl truhlářem, matka Františka byla v domácnosti. V roce 1916 se rodina přestěhovala do Jihlavy, kde byl otec Ludvík zaměstnán u železnice. Josef získal základní vzdělání, tedy pět let školy lidové a tři roky měšťanky. Posléze nastoupil do tříletého učení jako kadeřník. V letech 1932 až 1937 byl zaměstnán jako pomocná síla, ale též práci několikrát ztratil. V roce 1935 vstoupil do SDP a v dubnu 1939 do NSDAP. 1. října 1937 byl povolán k Československé armádě a sloužil až do 1. listopadu 1938. 6. Dragonského pluku v Brně. Odtud po měchovských událostech na vlastní žádost odešel a byl opět nezaměstnaný. 1. dubna 1939 vstoupil do 107. SS standardy v hlavě. V březnu 1939 nastoupil jako tlumočník u venkovní služebny v německém brodě. Zde zůstal až do rozpuštění služebny na přelomu roku 1939 až 40, kdy byl přeřazen ke služebně v Pardubicích. Po útěku z Československa v květnu 1945 byl zadržen americkou armádou v Plzni a převezen do zajateckého tábora Neumarkt u Norimberku. V červenci 1945 byl propuštěn, ale již v květnu 1946 opět zadržen a převezen do tábora pro válečné zločince v Dachau. Na žádost Čechoslováku byl americkou stranou několikrát vyslýchán a nakonec v květnu 1948 propuštěn na svobodu. SS-šarfírér Franz Banach se narodil 18. dubna 1908 v Berlíně Eichwalde, kde navštěvoval chlapeckou školu a posléze měšťanku Vyučil se u říjských drah. Členem NSDAP se stal už v roce 1931. V témže roce byl mezi Červencem a Říjnem členem SA. I hned poté byl přijat do SS. 27. září 1934 byl přijat jako zaměstnanec gestapa v Leignitz ve Slesku. Mezi lety 1935 až 1939 byl u tajné státní policie v Berlíně. Do května 1935 vedl venkovskou úřadovnu v Lichtenbergu. V dubnu 1937 složil po dvouměsíční stáži policejní zkoušky v úřadovně Charlottenburgu. Od 1. června 1938 do 31. ledna 1939 byl Banach přeřazen do Pirny a do Pardubic. Přišel po vyhlášení protektorátu na jaře roku 1939 jako zkušený policista. Hubert Hanauske pocházel z Kuksu, kde se 19. května roku 1900 narodil. Vyučil se zahradníkem a v roce 1920 nastoupil u československého četnictva, kde působil až do listopadu 1939. Za tu dobu změnil své pole působnosti několikrát. Byl činný jako četník v Trutnově, Mezimostí, ve Vápeném Podole, v Seči a Borové u Poličky. V listopadu 1939 byl následkem nervového onemocnění na vlastní žádost propuštěn. V dubnu 1940 nastupuje u gestapa v Pardubicích jako tlumočník a zaměstnanec třetího oddělení zůstal zde do samého konce války. Ludvík Schulz se narodil 2. září 1907 ve Frýdku. Po vychození měšťanky se vyučil elektromechanikem a mezi lety 1928 až 1931 sloužil v Československé armádě, kde dosáhl hodnosti svobodníka. Po uvolnění z armádní služby pracoval až do roku 1941 jako řidič poštovního autobusu u ČSD v Pardubicích. V roce 1940 získal řízkou státní příslušnost a byl zařazen do druhé zálohy. Od 6. června 1941 byl skrze úřad práce povolán jako řidič k pardubickému gestapu. V srpnu 1943 se dostává v rámci hlídkové služby do italské Verony, do ochranného komanda samotného Mussoliniho. Ale v lednu 1944 se vrací do Pardubic. Po konfliktu s Lénem je v květnu téhož roku přeřazen na gestapo do Kladna. Odtud se vrací opět do Pardubic v listopadu 1944 a od prosince téhož roku je členem tzv. komanda oddílu lovců v Poličce, které je určeno pro pátrání po partizánech a k jejich likvidaci. 5. května odjel z Poličky do Pardubic a odtud 8. května odjel k Písku. Na základě falešného potvrzení Červeného kříže se dostal do Bavorska, kde byl američany zadržen pod falešným jménem František Holeček 12. června 1945. K trestnímu stíhání byl vydán zpět do Pardubic. Gerhard Schmetk Hall se narodil 27. dubna 1913. Vychodil 8 tříd obecné školy, poté se vyučil strojním zámečníkem. Od roku 1931 pracoval krátce jako tovariš a posléze byl bez zaměstnání. Do NSDAP vstoupil v roce 1931 a do SA v roce 1932. Od roku 1935 nastoupil službu u brigády SA jako řidič a telefonista v Lehnici. Po složení přijímací zkoušky byl přidělen na policejní ředitelství do Vratislavy, kde se poprvé dostal do služeb gestapa. Do Pardubic byl přidělen v létě 1939. Pardubice je opustili na krátkou dobu 6 měsíců, a to proto, že byl nasazen na východní frontě. Šmet měl jako řidič výsostné postavení, protože vozil Klágese, Friče, posledního velitele pardubické služebny, nebo zástupce obou Léného. U zmiňovaných osob byl oblíben ale mezi elitu v rámci služebny se pravděpodobně z důvodu podprůměrné úrovně inteligence neprosadil. Gottfried Johann Escherlor se narodil 30. srpna 1910 v Rydiniku ve Slesku. Vystudoval střední školu zaměřenou na státní zprávu. Do roku 1938 působil jako úředník na městském úřadě ve Sleském Líbenu. Odtud byl povolán k úřadovně gestapa v Lehnici. Do Pardubic přišel hned po zřízení protektorátu v březnu 1939. 27. května 1942 byl povolán jako výpomoc z Pardubic do Prahy, kam byl posléze natrvalo přeřazen. Ovšem v Pardubicích nadále vypomáhal. Oficiálně se na pardubickou služebnu vrátil ještě na krátkou dobu, ke konci roku 1944, kde zůstal až do března 1945. Jako člen jednotky SS byl povolán na frontu a posléze zajat. Ludví Ganske se narodil 4. října 1906 v Aniolově hutě v blízkosti Lodže v Polsku. Vzhledem k svému velkému pracovnímu vytížení na statku rodičů získal pouze tři třídy základního vzdělání. Měl ještě dva bratry, kteří zahynuli na konci války a sestru, která byla odsunuta do Německa. Mezi lety 1929 až 1931 byl Ganske povolán do polské armády a znovu březnu 1939 po vstupu německých vojsk do Československa. Ganske se po obsazení Polska přihlásil k SS a byl posléze v lednu 1940 převelen do Oranienburgu. V prosinci roku 1940 se dostal na cvičení do Wittenbergu. V dubnu 1941 byla jednotka převelena na regesta do Prahy a odtud byli jednotlivci povoláni k venkovním úřadovnám tajné policie. Ganske tak přichází do Pardubic, kde působí v registratuře až do jara roku 1943. Neminula jej ruská fronta a jednotka 4. divize SS Totenkopf. Kvůli zranění se dostal do Lazaretu ve Vídni a v létě roku 1944 byl pak nasazen v Itálii. 6. května 1945 padl do zajetí, ze kterého byl propuštěn 8. ledna 1947. Gustav Mikisek se narodil 7. července 1904 v Moravské Třebové. Po ukončení základní školní docházky nastoupil 30. prosince 1919 jako učeň u firmy Bibus a syn v Moravské Třebové která vyráběla konzervy. Zde pracoval až do roku 1939, kdy nastoupil jako řidič ke špediterské firmě. Od poloviny roku 1940 do června 1941 pracoval mimo jiné u Werkshutsu v pardubickém Semtíně. Posléze nastoupil jako řidič k služebně gestapa v témže městě. Na podzim roku 1943 byl povolán na východní frontu, kde byl nasazen u Einsatzkommanda Ost jako řidič. Několik týdnů před koncem války byla jednotka v Brně rozpuštěna a Mikisek se přes Prahu dostal do Hradce Králové, kde odsloužil na rozhraní Dubná května 1945 dva týdny. Na Češ uprchl do Německa. Walter Kurz se narodil 30. srpna 1912 ve Vratislavi. Po vyučení pracoval v obchodě svého otce jako a tapetář. V roce 1933 vstoupil k SS a o rok později k Adolf Hitler. V roce 1938 nastoupil k bezpečnostní službě ve městě svého narození a s ní přišel v roce 1939 do Pardubic, kde působil až do konce války. V Pardubicích se v roce 1940 oženil se zaměstnankyní služebny SD, která zde pracovala jako stenografka. Krátce působil v Hradci Králové a Brně, ale naprostou většinu války byl vedoucím Pardubické úřadovny SD. Pod Pardubice patřili pod určitou dobu venkovní úřadovny v Hradci Králové, Jičíně, Kolíně a Německém rodě. Poslední dostupný stručný životopis patří Karlu Kekovi, dozorci v donucovací pracovně v Pardubicích. Narodil se 24. července 1908 v Jihlavě. Měšťanku opustil v roce 1923. Posléze se učil jako obuvnický tovaryš a od roku 1926 pracoval v továrně na obuv Humanik v Jihlavě. Zde pracoval až do uzavření továrny v roce 1934. Poté pomáhal svému bratu Rudolfovi, který byl malířem pokoju. Od roku 1935 se stal členem SDP a v roce 1939 vstoupil do NSDAP a SA. Od dubna 1941, poté co se osvědčil jako člen Werkšutzu v Semtíně, byl přidělen jako dozorce do Pardovické donucovací pracovny. Zde se dočkal konce války a zatčení. Tato skupina mužů jež patřila buď přímo do pardubického gestapa nebo se nacházela v oblasti jeho bezprostředního vlivu, je skupinou umožnící nám analyzovat venkovní služební tajné policie. Gestapáci byli průměrného až podprůměrného vzdělání a velká část z nich měla před válkou československé občanství a dokonce sloužila v československé armádě. Ovšem brutalitou, zákeřností a samolibým vystupováním na veřejnosti si se svými říjskými kolegy v ničem nezadali. Personální složení pardubické služebny příliš neodpovídá konstrukci středních a vyšších nacistických složek, která byla postavena na převážně dobře vzdělaných, inteligentních, povětšinou také mladých a perspektivních mužích. O nadprůměrné vzdělání nebo alespoň osobnosti s výrazným intelektem se v případě pardubické služebny nedá hovořit. Věkový průměr 22 členů pardubického gesta pak 13. květnu 1942 činil pouhých 33 let. Není předpoklad, že by věk zbylých policistů, u kterých nebylo datum narození dosud zjištěno, byl výrazně jiný. Zastoupeni jsou v ní jak Němci z říše, tak i Němci z druhé kategorie, ze sudet. Jejich věkové rozvržení se nachází zhruba mezi 25 až 45 lety. Nacismus jim všem sliboval relativně rychlou a jistou kariéru s výrazným postupem ve společenském žebříčku. Lákavá to nabídka, kterou ještě potrhovala dobrodružná povaha nacismu jakožto revolučního a dynamického hnutí.